Pomáhat lidem v těžkých životních situacích není jen práce, je to poslání. Dnes se proto podíváme do zákulisí odboru sociálních věcí a zdravotnictví. Sociální pracovníci totiž nejsou jenom úředníky za stolem. Často je potkáte v terénu, jak pomáhají těm, kteří to potřebují. Na odboru sociálních věcí a zdravotnictví máme 2 oddělení, a to oddělení sociální pomoci a oddělení sociálních služeb a prevence. Hlavní činností odboru je sociální práce, kterou vykonávají sociální pracovníci, kteří poskytují pomoc při zajištění základních potřeb těm nejzranitelnějším osobám ve společnosti. Jedná se především o seniory, osoby se zdravotním postižením, nízkopříjmové rodiny i jednotlivce, osoby bezdomová a osoby vystavené domácímu násilí či jinak ohrožené. V rámci sociální a terénní práce poskytujeme odborné sociální poradenství v oblasti sociálních dávek či důchodů, při hledání bydlení či práce, zprostředkování vhodné sociální služby nebo poskytnutí potravinové či věcné pomoci. Spolupracujeme také s potravinovou bankou a přijímáme věcné dary od občanů, kteří nám poskytují oblečení a vybavení domácnosti, a to následně předáváme potřebným. Náš odbor při této činnosti spolupracuje také s mnoha dalšími organizacemi a institucemi, jako je Úřad práce, Okresní správa sociálního zabezpečení, azylové domy, nemocnice, domy s pečovatelskou službou, Fokusem a mnoha dalšími. Rovněž provádíme sociální šetření přímo u klientů za účelem zjištění jejich aktuální situace, abychom pak projednali možnosti konkrétní pomoci. Nejpalčivějším problémem je pak pomoc se zajištěním bydlení, kterého je značný nedostatek, a to nejen klasických bytů, ale také ubytoven, které postupně ukončují provoz, a přibývá tak osob bez přístřeší. Zde spolupracujeme s Českým červeným křížem, který v zimních měsících zajišťuje pro osoby bez domova službu teplá židle, která jim umožní přečkat mrazivé noci v teple. Dále spolupracujeme při zajištění provozu městské ubytovny. Velkou část našich klientů také trápí zadluženost. Z toho důvodu spolupracujeme s organizací TEA, která přímo na městském úřadě poskytuje bezplatné, především dluhové poradenství každé úterý a je schopna pomoci klientovi i s podáním návrhu na oddlužení. Naše organizace se zde zaměřuje hlavně na odborné sociální poradenství pro jednotlivce i rodiny v obtížné finanční situaci. Každé úterý od 9 do 13 hodin pomáháme klientům se zorientovat v jejich závazcích a hledáme společně řešení vedoucí ke stabilizaci jejich financí. Poskytujeme odborné rady, podporu při vyjednávání splátkových kalendářů, pomoc s exekucemi a insolvenční poradenství. Specifickou sociální prací je pak činnost sociálního kurátora, který se zabývá především osobami ve výkonu trestu či ve vazbě a následně i po jejich propuštění a rovněž osobami ohroženými sociálním vyloučením. Další poměrně náročnou agendu, kterou odbor zajišťuje, je veřejné opatrovnictví, které vykonáváme u některých osob soudem omezených ve své právnosti. Pro osoby se zdravotním postižením pak odbor sociálních věcí a zdravotnictví zajišťuje vydávání parkovacích průkazů, které je opravňují ke stání na vyhrazených parkovacích místech. Pro tyto občany z Krumlova také zapůjčujeme euroklíče, které jim umožňují využití veřejných záchodků nebo výtahů, a to nejen v České republice, ale i v dalších zemích Evropské unie. Odbor sociálních věcí a zdravotnictví má ve své kompetenci také příjem a vyřizování žádostí o přidělení bytů v domech s pečovatelskou službou. Zde následně probíhá také sociální šetření s cílem prověření potřebnosti a plnění stanovených kritérií. Náš odbor také zajišťuje proces komunitního plánování sociálních služeb, kde ve spolupráci s jejich poskytovateli a občany zjišťujeme potřeby obyvatel na Českokrumlovsku. Toto plánování probíhá dlouhodobě, výstupem je střednědobý plán sociálních služeb. Aktualizovaný seznam všech sociálních služeb je dostupný veřejně na našich webových stránkách v rámci tzv. Katalogu sociálních služeb. Zde si občané mohou vyhledat konkrétní službu, kterou potřebují. Na našem odboru také působí 2 terénní pracovnice, které se zaměřují především na práci s romskou menšinou.
Rovněž každý týden zajišťují provoz dětského klubu na Vyšehradě 182, kam dochází jak děti, tak i jejich rodiče. Zde pak zajišťují doučování a jiné volnočasové aktivity, v rámci kterých s dětmi tvoří různé výrobky. Sociální pracovníci nejsou jen klasickými úředníky pracujícími v prostorách úřadu, ale velký objem naší práce se odehrává v přirozeném sociálním prostředí klientů. Také se zaměřujeme na vyhledávání osob potřebujících naši pomoc. Nahlédli jsme do světa těch, kteří podávají pomocnou ruku tam, kde je nejvíc potřeba. Seznámili jsme se, s jakými složitými situacemi se denně setkávají a kolik trpělivosti a empatie tato práce vyžaduje.